Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude, proč jsem se dostala k internetu, prostě k YouTube. Jak jsem se dostala a čím, no prostě jak. Začalo to tím, že jsem ve 3. třídě hrozně chtěla jakože nějak natáčet a natáčela jsem normálně jenom jakože jako jsem to nevydávala nikam, že jsem to prostě měla jenom ve fotkách. A teď jsem dostala nový mobil, myslím, že to bylo teďka nějak v 5. třídě. No, nastupovala jsem do 5. třídy, dostala jsem nový mobil a prostě tam byla lepší kvalita, takže se mi to zdalo trošku lepší. A prostě mi se to nějak, prostě kamarádky natáčely, nechtěli mi říkat svoje účty, protože jsem se chtěla jako dívat. Ne, že bych nedívala se na žádný youtubery, ale a prostě nevím, nějak jsem se k tomu dostala. A teďka natáčím asi, nevím, to bylo tak 2 měsíce, možná, nevím. A teďka teda natáčím, ale právě, že v té 5. třídě jsem, no jako teďka, jsem dostala ten nový mobil o prázdninách, tak mě to nějak začalo jako tahat. Prostě jsem natočila video, prostě taky jsem si to uložila. A to video se mi docela jako líbilo. Chtěla jsem ho vydat, ale kámo řekla, ať si udělám svůj vlastní účet, moje kamarádka, ať si to taky založím, že je to dobrý, jako že ta Kája prostě to celý se mnou točila video s tou ochutnávkou, tak mi to říkala, má taky svůj kanál, máte to v minulým videu popisku a možná vám to dám i sem, uvidím. A prostě mě to řekla, že bych to mohla zkusit, že mě to mohlo bavit. Jo a ještě nakonec mám pro vás překvapení, nebo ne překvapení, ale prostě já vám něco řeknu. A prostě mě to začala jako říkat, teď začnu natáčet, natočila jsem mnou nějaký video, ale ono to je hrozně vtipný, ale myslím, že na to bude někdy reagovat určitě. Jenomže neumím dát takový semka to s tím tabletem, jakože aby to tam bylo. Takže to tam asi nebude. Že vám to bude jako jenom ukazovat, ale to vám doufám, že nevadí. A prosím, na tomhle kanálu nechci žádné hejty, prostě mě to nelíbí a omlouvám se za tamto minulý video, jsem tam měla půl hodiny, ale prostě to bylo takový dlouhý. A dostanu se zpátky k tomu, v čem teďka natáčím, že prostě mě k tomu teda donutila, natočili jsme spolu to video a založila jsem si tenhle YouTube kanál a prostě mě to nějak začalo bavit, takže mě teď prostě začalo nějak bavit, nevím, prostě už, nevím, už mě tak TikTok nebaví, máte ho dole v popisku, prostě TikTok mě moc nebaví, Instagram mě moc nebaví, něco mě takhle moc nebaví. A YouTube je dobrý, že se s vámi můžu povídat a všechno takhle. Takže budu ráda za like, odběr a teď k té věci, co jsem vám chtěla říct. Už jsem to říkala v minulém videu, že zítra bude vlog do Prahy. Jenomže nevím, jak to udělat, protože neumím tady prostě to nějak stopnout. Takže první problém a neumím to stříhat. Asi stačí, když to stopnu, že? Ale prostě mi to nejde. Možná se zkusím ještě zeptat bráchy, protože má stejný mobil jako já. Než tu tady zmiňovat žádný, co mám za mobil, protože by mě tam všichni psali, že se vychlubuju, co mám za mobil. A takhle. Takže jenom pro ty, koho to zajímá. A nepište mi nikdo, koho to nezajímá a proč se vychloubám. Nevychloubám se, jenom a prostě řeknu, co mám za mobil. Mám iPhone 5, takže nevím, jestli se vám tahle kvalita líbí, ale prostě budu asi moc natáčet jenom večer, protože moc nemám čas, takže tak. A s tím vlogem úplně nevím.
myslím, že to nějak zkusím. A tohle bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Dejte like. Pokud se vám tenhle účet líbí, tak nezapomeňte dát odběr. Se s váma loučím a ahoj.